Hezký den, vážení přátelé. Vítáme vás na webu www.životbezhranic.cz, kde jsme pro vás právě dnes vystavili nový článek Na co je coaching krátký, který pro vás napsal autor Tomáš Multana. Víte, coaching je skvělým nástrojem pro rozvoj potenciálu. Ale je tady jedno takové zjištění, že v některých situacích prostě nepomůže. Coaching pomůže klientovi v situaci, kdy je potřeba vědět, co chci, ujasnit si, co vlastně chci, vytvořit silnou vizi, nakopnout se proto, určit první krok na cestě a vyrazit. V opačném případě, když ale nevíte, tak jak to většina lidí má, co chcete, tak je každý problém dobrý na to, abyste nezačali. Na co je tedy coaching vyloženě krátký? Coaching je krátký na myšlenky zatížené nepříjemnými pocity, které jsou takzvané iluze nebo negativní programy viry, které jsme si uložili hluboce v sobě a často o nich ani nevíme. Chcete-li získat geniální nástroj k tomu, abyste se právě těchto negativních myšlenek mohli zbavit, běžte a klikněte na odkaz níže pod tímto videem, abyste si přečíst celý článek, protože tam je odpověď. Těšíme se na vás, přejeme vám krásný den.